Historie v dopravě stavebního materiálu. Stavební materiál se v minulosti dopravoval většinou ručně. Pro dopravu tekutých a sypkých materiálů ve stavebnictví, zemědělství, při chovu dobytka a podobně se používalo kolečko ze dřeva. Na předním kole, které bylo vyrobeno také ze dřeva, byla natažena ocelová obruč. Okolo roku 1930 se kolečka začala vyrábět s kovovým kolečkem, rámem z trubek a plechovou korbou. V poválečné době pak došlo k dílčí inovaci, kdy železné kolečko bylo nahrazeno kolečkem gumovým. Od té doby až do současnosti uvedené způsoby dopravy materiálu neprodělaly žádnou výraznější inovaci. Až do roku 2013, kdy se začala vyrábět tato novinka pro stavebníky. Při pořízení těchto koleček se vám náklady vynaložené na jejich pořízení rychle vrátí, nejen díky tomu, že práce s nimi je mnohem snazší a rychlejší, ale i tím, že pro manipulaci s nimi stačí pouze jeden pracovník, který pro přepravení stejného množství materiálu díky těmto usnadněním potřebuje vynaložit mnohem méně fyzické síly nežli u koleček běžných. I při přepravě nákladů se značnou hmotností lze s trojkolečkem snadno manipulovat, například zatočit do úzkých dveří, a to při vynaložení mnohem méně energie a pohodlněji nežli s kolečkem klasickým. Novinka pro stavebníky. Trojkolečko stavební speciál typ 3KS80. Tento nový patentovaný výrobek, vyvinutý pro dopravu materiálu hlavně ve stavebnictví, jsou v podstatě klasická kolečka, která se vyrábí beze změn od poloviny minulého století. Stavební kolečko podle tohoto technického řešení obsahuje rám, přední kolo a má na spodní části rámu na ose upevněna dvě otočná kola na jehlových ložiskách. Ve spodní části rámu a v přední polovině jsou háčky pro vyklápění. Rukojetí jsou spojeny příčným držadlem. Pro zajištění koleček na šikmé ploše nebo na svahu je instalována mechanická brzda, ovládaná ručně nebo nohou. Trojkolečko stavební speciál má tyto výhody. Při převážení polovinu nákladu nenosíte, ale tlakem na příčné držadlo náklad vezete jako u kočáru. Na schod až 20 cm vysoký nebo na překážku vyjedete tak, že po sklopení rukojeti směrem dolů se zvedne přední kolo a přejedete překážku. Na jednom místě se otočíte i s nákladem. Systém vyklápění. Na dvě stavební fošny o šířce minimálně 230 mm se našroubují záchytná oka. Vyklápění do sklepních nebo základových výkopů. Fošny se položí tak, aby závěsná oka přečnívala do výkopu. Při nájezdu na plošinu přední kolo sjede z hrany až na rám, kde se zachytí háčky za oka a zvednutím rukojetí nebo příčného držadla se obsah usune. A to i doleva nebo doprava na jednom háčku. Vyklápění do kontejneru nebo na skládku. Fošny se položí na hranu či bočnice kontejneru nebo při použití stavební kozy tak, aby přední kolo při vyklápění mělo dostatečný prostor pod šikmou plošinou. A v případě posunutí plošiny směrem dozadu se zarážky na spodní straně fošen zachytily za podpěru, bočnici, kozu nebo jinou podložku. Zmenšení šikminy lze snížit položením spodní hrany nájezdu, například dřevěnou paletou. Převážení fošen, trámků nebo překladů do hmotnosti 100 kg. Kolečkama najedete tak, aby spodní kola byla asi uprostřed délky nákladu a přední kolo směřovalo na začátek. Při nakládání je nutné kolečka zabrzdit. Obsluha zvedne zadní konec nákladu a položí na předek korby a příční rukojeť. Minimální délka je 2,5 metru. Při stlačení do roviny lze s nákladem na dvou kolech podle potřeby pohodlně jet i na místě se zatočit. Jeden pracovník náklad naloží, převeze a složí. Jaké možnosti trojkolečko nabízí?
menší námaha při práci a úspora nákladů. Aby vám trojkolečko dlouho sloužilo, udržujte je v čistotě. Občas v místě ložisek kol namažte několika kapkami oleje.